Zdravím vás opět na kanále Prostě Marian. Dneska to bude hodně zajímavé. Dáme si další testovací video. Vyrazil jsem po okolí a koupím 5 picí. Jednu v Kyjově, 2 v Hodoníně, jednu v Mutěnicích a jednu v Dolních Bojanovicích. Každá pizzerie tvrdí, že má tu nejlepší pizzu široko daleko. Ale dneska se ukáže pravda. Objedu všechny podniky, ukážu vám, jak to tam vypadá zvenku, jak pici vypadají po vyzvednutí a potom pojedeme domů a s rodinou budeme ochutnávat. Budeme hodnotit chuť, těsto, suroviny, vůni, cenu i celkový dojem. Tak pojďme na to, protože dnes zjistíme, kde mají podle nás nejlepší pizzu v okolí. První zastávka je známá pizzerie u Martina v Kyjově, která tu funguje už od roku 2010. Je známá díky italské kuchyni a taky díky originální italské peci, která je dominantou celé restaurace. Pizzerie se nachází přímo v centru Kyjova, a to na Masarykově náměstí. Tak jdeme vyzvednout pizzu. Tak pizzu mám vyzvedlou, je to Don Vito, stála 261 včetně obalu. Pojďme se podívat. Tak ale ta vypadá nádherně. Tak to je krása. To se musí nechat, to je nádhera. A to je vidět, že to není pizza z klasické elektrické trouby. Nádherné. Jako další budou 2 pizze z Hodonína. První je pizzerie Casa Mia. Patří mezi známé místní pizzerie už dlouhé roky a spousta lidí ji bere jako jednu z klasik v okolí. Restaurace je známá hlavně italskou kuchyní a pizzou pečenou v peci na bukovém dřevě, což pizze dodává typickou vůni, křupavější okraje a lehce kouřivou chuť. Na webu restaurace přímo píšou o originální pizze pečené v peci na bukovém dřevě. Začátkem roku 2026 navíc informovali, že pořizují novou pec na pizzu. Tyto 2 pizzerie, jako v tom Kyjově u Martina a tady Casa Mia, mně připadají takové dost podobné. A jsou to klasiky opravdu tady na Hodonínsku. Jedny z nejstarších pizzerií, bych řekl. A mají podobný koncept, italská kuchyně, pizza. Takže tady máme z té Casa Mia. Stále nějakých 294, byla teda o poznání dražší než ta u Martina. Podívejme se na ní. A vypadá taky pěkně. Je to úplně něco jiného zase. Vypadá krásně. No a tak to vypadá restaurace zvenku. Tady pak nějaká parkovací místa ještě. Dovnitř je to moc hezké. No a teď jsem dorazil do Gourmand Pizza v Hodoníně. Tahle pizza je známá hlavně svým rozvozem. Není to klasická restaurace, kdybyste si posadili a dali si nějaké jídlo, ale zabývá se hlavně tím rozvozem. Je známá také hlavně svým americkým stylem pizzy s bohatou porcí surovin. Tak jsem zvědavý, jak obstojí v našem dnešním velkém pizza testu. Přemýšlel jsem, jestli ji mám vůbec zařadit, protože je to fakt trošku něco jiného. Ale tak je tu taky dlouho už. Přesný typ pece veřejně neuvádějí, ale já vím, jaký tam je. Je tam klasická taková ta gastropec elektrická. Není to teda pec na dřevo, protože když si jdete pro pizzu, tak to tam vidíte. Tak v Gourmandu se nedalo platit kartou, jenom hotově. No a jdeme se na to podívat. Jako nevypadá nejhůř, ale už jde vidět, že to těsto není tak hezké, jak u těch předchozích 2. A stále teda 269, což je srovnatelná cena z pizzerií u Martina v Kyjově. Tak a jsem v Mutěnicích. Teď jsem dorazil do Altra, pizza a bistro Mutěnice. Tahle pizzerie je poměrně nová, ale v okolí si rychle získala hodně fanoušků. Zakládají si hlavně na kvalitních surovinách, pohodové atmosféře a moderním stylu pizzy. Tak jsem zvědavý, jak si dneska povede v našem velkém pizza testu. Co se týče pece, přímo několikrát zmiňují, zapínáme pec nebo vůni pizzy z pece, ale přesný typ veřejně neuvádějí. Podle stylu pizzy a vzhledu podniku jde pravděpodobně o moderní profesionální pizza pec, používanou pro italský styl pizzy. Tak v Altru byla ta pizza nejlevnější, stála 237 korun. Pojďme se na ní podívat. No ta je nádherná, podívejte se na to těsto. Toto je moje nejoblíbenější pizza, kterou si z Altra vždycky objednávám. Já to tam mám strašně rád, mám rád takovéto vysoké těsto. Je fakt výborné, nádherné.
No hlavně byla v Altru nejvíc usměvavá obsluha. A jako poslední je pizzerie v Dolních Bojanovicích. Tahle pizzerie je známá hlavně pravou neapolskou pizzou a spousta lidí považuje za jednu z nejlepších na Jižní Moravě. Nachází se přímo mezi vinnými sklepy a celý podnik má takovou atmosféru malé Itálie. Tak jsem zvědavý, jak si dnes povede v našem velkém pizza testu. Co se týče pece, veřejně přesný typ neuvádí a podle stylu pizze jde o profesionální neapolskou pec určenou pro pečení při vysokých teplotách. Tak a poslední pizzerie Perla z Dolních Bojanovic, na to se teda těším nejvíc, je to neapolská pizza, to jsem já ještě nikdy neměl. Nejsou tak starý, abych měl všechno. Tak ta je nádherná. Tak to je krása. Dívejte se na to těsto. Nádherné. Toto já mám rád. Krása. Tak já se s váma loučím z Dolních Bojanovic, kde jsem nakoupil poslední pizzu a přesuneme se domů. Večer budeme ochutnávat. Ochutnávat bude manželka a starší dcera. Pizzu dáme na 3 minutky do horkovzdušné fritéze přihřát. Bo není to ono, není to čerstvé, ale každá pizzerie má stejné možnosti, jak se předvede. Nebudeme hodnotit to, jak je moc dobrá, podle toho, jaké má ingredience, ale jaké má těsto, jestli tam něco zbytečně nezapáchá, není tam nějaká pachuť nechutná, protože to bychom si museli objednat 5 stejných pizzí, aby jsme to mohli objektivně hodnotit. Ani váhu nebudu hodnotit, ani cenu. Zase cena záleží na tom, jaké tam dáte suroviny. Takže toto je z toho Altra z Mutěnic, je to prosciutto crudo, stála 222 korun, je nejlevnější ze všech pizzí, je tam rajčatové sugo, mozzarella, parmská šunka, rukola. Tady toto je od Martina z Kyjova, je tam tomato, mozzarella, italský salám Milano, pancetta, žampiony, parmská šunka, paprika, červená cibule, feferonky, artičoky za 249 korun. A teda vypadá opravdu nádherně. Ale to těsto bych řekl, že má lepší to Altro teda. Hlavně ty okraje. Tady toto je Perla z těch Dolních Bojanovic. Je to ta neapolská pizza. Jsou tam rajčata San Marzano, mozzarella FDL, to by mělo být fiordi latte z kravského mléka, chorizo, jalapeños, kukuřice, cibule. To těsto je teda fakt nádherné. Vypadá krásně. Ale když srovnám tu velikost, ale tak jo, no, je to zase něco jiného. Tady toto bohužel už ujedla nejmenší dcera. Musela jít spát, tak se rychle navečeřela, ať máme klid na to. A to je z Casamie Siciliana. Stála 279 korun. Je tam tomato, sýr, šunka, žampiony, hrášek, smetana. Vypadá taky pěkně, ale za mě to těsto zase, když ho srovnám s tím Altrem, no uvidím, co na to řekne zbytek poroty. No a toto je z Gurmánů Baked King za 269 korun. Je tam barbecue omáčka, slanina, mozzarella, jalapeňos, kukuřice, nakládaný plísňový sýr. Zase to těsto, já tu pizzu znám, sem jsme si ji objednávali. Tato pizza stála 269 korun. A když srovnám tuto pizzu za 269 korun a třeba zrovna tady tuto pizzu od Martina za 249 korun, to je teda obrovský rozdíl. No, uvidíme. Tak a jako první tady máme tu Gurmán pizzu. Ta stála teda 269 korun. Byla třetí nejdražší. A jdem to otestovat teda. Jako toho sýru je tam docela dost, že?
úplně chudobná není na to, jak vypadala. Podle mě teda. Nevím, co ostatní porota. Špatná určitě není. Je chutná. Akorát ty kraje toho těsta, no. Ale úplně tvrdé nejsou ty kraje. Dá se to v pohodě ukusnout. Co na to říkáš, Jabu? Dobrá? Mě chutná taky hlavně proto, že jsem od oběda nic nejedl. To už je kolik, 8:30. Tak jo. A takovéto lístky to budeme každý hodnotit. Pak to spočítám a uvidíme vítěze. Já jsem spokojený. Italské jídlo, italské pití, prosečko. To jsme měli gurmán. Vzhled. No mně se vzhled moc nelíbil teda. Tam já dám, nebylo to nic jako strašného, ale tam já dám 7. Těsto, když to budu srovnávat s těma, no dám tam, uvidíme, dám tam zatím 6. Chuť špatná nebyla. Tam dám asi 9. Poměr se na výkon. Tak bylo tam toho docela dost, jako toho sýru tam bylo dost. I té slaniny. Dám 8. No a jdu teda pro tu další pizzu. Teď bychom si mohli dát z toho Altra to prosciutto crudo. Tak a teď tu máme z toho Altra. Stála jenom 222 korun, to je nejlevnější pizza. V každé té pizzerii byla velice příjemná obsluha teda, to musím uznat. Jak na telefonu, tak ti, co mi to předávali tu pizzu. Ale v Altru byly teda nejvíc usměvavé ty holky. Takže tak to nějak vypadá. Už jsme ji viděli celou, viděli jsme ji taky z čerstva, že když jsem to tam točil. Takže je tam rajčatové sugo, mozzarella, panovská šunka a rukola. Tak jdeme to testovat. Za mě je výborná. Já to mám rád takovéto pizze. Dívej se na to těsto. To je nádhera. Jak to křupe. To těsto bych řekl, že má tady v okolí úplně bezkonkurenční to Altro. Manželka mi mohla jít do let. Když já nosím jídlo, tak ona může nosit pití, ne? Takže Altro. Ukážu láhev, co pijeme. Italské prosečko. Takže Altro, vzhled. Za mě vzhled je krásný taky. Když jsem u gurmánu dal 7, tak tady dám 8. Co? Dala bys víc? Ano. Já dám 8. Jako tak ono ten vzhled, co tam chci na ten vzhledu hodnotit, když tam je jenom rukola, šunka, mozzarella. Jednoduchá pizza, ale fakt dobrá. Dobře, dám 9. Dám 9. Těsto. Za mě to těsto je nejlepší. Nejlepší, ale nebudu dávat 10. Co kdyby náhodou ta bojanovská pizza měla lepší těsto? Nebo třeba ta kyjovská od toho Martina. Takže dáme 9, ať máme rezervu. Chuť, za mě chuť je parádní, ale stejná chuť byla dobrá i u toho gurmánu. Takže já to nebudu hodnotit tím stylem, že já mám radši tady to prosciutto crudo a objednávám si ho z toho důvodu, že mě to chutná, ta kombinace. Takže dám 9, protože když by dal 10, bylo by to nefér. Poměr cena výkon
Za 222 korun já dám 10. Cena parádní. Tam není co. A těsto hlavně dobré. Cena parádní a těsto parádní. 10 dám. Tak a půjdeme dál. Napijem se. Tak a teď tu máme z kasa hovno. Kam je to? Tak a teď tu máme od Martina z pizzerie z Kyjova. Ty vole. Tak teď tu máme Casamiu Siciliana. Je tam tomato, sýr, šunka, žampiony, hrášek, smetana. Nevypadá taky špatně. Ale zase to těsto moc tenké a je teda opravdu tvrdé. Je hodně tvrdé. Ty kraje jsou hodně tvrdé, to je škoda. Mně takový styl pizza nechutná, ale to si vybrali hlavně děcka tady toto. Proto už je skoro celá snězená. Takže chuť musím hodnotit pozitivně, podle děcek. Jak chutná ti nejvíc, tak já říkám, to těsto, no. To těsto není špatné, a ty okraje má úplně tvrdé. Dokonce ani ten gurmán to neměl tak tvrdé, jak tady toto. Casamia. 279 korun. Na to, že je to druhá nejdražší pizza, tak je to těsto žádný zázrak teda. No tak pojďme hodnotit. Casamia, vzhled. Tak vzhled nebyl špatný, no, ale když jsem dal 7 u Gurmánu, 9 u Altra, tady dám 8. Těsto, já ho musím, když jsem dal Gurmánu 6, Altru jsem dal 9, já musím té Casamii dát 5 za to těsto. Tam jako já víc bodů dát nemůžu. Ten Gurmán neměl ty kraje tak tvrdé, jak ta Casamia. Bohužel. Škoda. Chuť hodnotím stejně, 9. Tak jak jsem hodnotil předchozí 9. Dětskám chutná, tak asi špatná nebude. Poměr cena výkon. No je to tady. Nejdražší pizza, jedna z nejdražších teda pizz. No, já nevím. Když jsem dal Altru 10, Gurmánu 8, já tady musím dát 7. Bohužel. Tak jdeme dál. Tak teď jdeme na tu pizzu od Martina, jdu to dát ohřát, ale proč ty feferonky jsou tam takto v celku i s tou stopkou? To si mám jako tu feferonku oddělat s tama, nakrájet a rozložit na tu pizzu. Proč jsou tam takto 3 ty feferonky úplně zbytečně položené? Z tu stopku, ta stopka se jí. Do prdele utrhnu stopku, ty feferonky rozkrájím a rozlážu to po pici. Nechápu to. Sere mě to. To stejné ty artičoky. Jeden je tady. Proč to není nějak rovnoměrně rozložené po celé té pici? Jako jak si to máme dát? Máme si i ty artičoky rozkrájet? Asi jo? Tak my si to teď nachystáme a za půl hodinky budeme jíst, no. Tak a teď tu máme tu pizzerii u Martina z Kyjova. Je tam tomato, mozzarella, italský salám Milano, pancetta, žampiony, panovská šunka, paprika, červená cibule, feferonky, artičoky. Tak toto vypadá. Ten artičok jsem si tam uřezal, protože tam byly jenom 2 kuse velké na celé pici, takže to je potřeba si první připravit, než člověk začne jíst. Vidím, že tam nemám ani tu pančetu. Moment, tu parmskou šunku, ani pančetu. Tak si to doneseme z jiné části, protože to tam úplně blbě rozložené. Takže toto by měla být si ta pančeta. A toto je teda ta parmská šunka.
Teď si musíme první připravit tu feferonku, než to budeme jíst, že? Protože s tím toto jíst nemůžeme. Aha, vyteklo z toho teda hromadu vody. Tak to budeme zakusovat asi k tomu. Jak to jíst? Napište mě do komentářů, jak se taková pizza jí, když vám na pizzu dají feferonku se stopkou. Já to nechápu. Proč? To je takový problém. Tu stopku utrhnout a tu feferonku rozkrájet třeba a rozložit na tu pizzu rovnoměrně. Neskutečné. No. Artičok. Feferonka. Artičok zakousneme. Nic moc. Nejkrásnější pizza. Ale jak se říká, někdy méně je více. To přesně platí pro tuto pizzu. Artičok. Co k tomu těm okrajům a k tomu těstu? Zkusím to. To těsto není špatné. Není tak tvrdé, jak v Kasami. Ale není tak, jak v Altru. Zatím všechny ty 4 pizzerie by se měly do Altra chodit učit dělat těsto na pizzu. Když to úplně není špatné, to těsto. Ale přeplácené, nerovnoměrně rozmístěné suroviny. Feferonky ze stopků nechápu. 2 kusy artičoku, jeden na jedné straně, druhý na druhé straně. Už to začíná mě bordel. Takže vzhled. Já musím ten vzhled dát 10. Ten vzhled byl nejlepší. Ta pizza vypadala fakt nejlíp. Už když jsem ho koupil a pak jsem se na ní podíval tam venku před tou pizzerií, já jsem měl chuť to tam zežrat. Já jsem si říkal, že to ani dovezu dom. Fakt vypadala nádherně, krásná. Těsto. Když jsem dal v Kasami 5, v Gurmánu 6, v Altru 9, tady dám 7. Za mě bylo lepší než v Gurmánu a v Kasami, ale neměla na Altro. Takže dávám 7. No a k té chuti. Všude jsem dával 9. Tady musím dát o 1 bod míň. A to proto, protože ty ingredience nebyly rovnoměrně rozmístěné. A pak si to člověk nevychutná, tu chuť té pici. Jako abych si první připravil feferonku, pak si rozřezal artičoky, pak si tam dal jeden salám, pak si tam dal parmskou šunku, pak si tam dal pančetu, abych to na ten jeden trouhelníčku měl všechno. Dávám 8. Poměr cena výkon. 249, byla to jedna z těch levnějších picí. Řekl bych, že druhá nejlevnější. Jak jsem dal v Altru 10, poměr cena výkon, já dám i tady tu 10. Nebudu hodnotit to, že to tam měli blbě rozmístěné, teda, ale dám tam tu 10. Jdeme dál. Tak a máme tu poslední ochutnávku a je to Perla pizza z Dolních Bojanovic. Je to ta neapolská pizza. Rajčata San Marzano, mozzarella FDL, fior di latte z kravského mléka, chorizo, jalapeňo z kukuřice, cibule. Tak to vypadá. A mně se teda nejvíc líbí to těsto. Na to jsou fakt zvědavý na to těsto. Stála nejvíc, 290 korun. Tak musí být nejlepší. No těsto je parádní. Ale zase to těsto je krásně tenké, to jenom ty kraje jsou silné. Tak jak to má třeba to Altro. To Altro má taky krásně silné, jenom ty okraje, křupavé a tenké těsto uprostřed.
No to vůbec. Dívejte se na to těsto. To je krása. Za mě těsto nejlepší. Teď je jenom otázka, že tak výborné těsto stojí za to, aby ta pizza stála 290 korun. Když v Altru máme podobné těsto, ne tak vysokého kraje teda, ale podobné těsto, a ta pizza tam stojí 222 korun. To nechám na vás. Vzhled. Mně se to líbí. Je to ta neapolská pizza, tak by měla vypadat. U Martina jsem dal 10, Casamia 8, Gurmán 7, Altro 9. Já dám ten vzhled stejně jak u toho Altra. Dám tam taky 9. Těsto. U Martina jsem dal 7, u Casamie jsem dal 5, u Gurmána 6, u Altra 9. Dám stejně jak u Altra. Dám 9. Chuť. To je to. Jestli... Já dám taky 9 tu chuť. To jo, to tam dám. Ale teď poměr cena výkon. Je to nejdražší pizza. Já jsem tam neviděl nic extra víc než v ostatních picí. Když jsem dal u Altra 8, já tady musím dát 7. Nebo ne u Altra. U Altra jsem dal 10. 7 jsem dal u Casamie. 8 u Gurmánu. 10 byla u toho Martina. Tady v žádném případě nemůžu dát 10 ani 8. Tady dám 7. Zas tak extra to nebylo. Dám 7. Tak a to je vše. Teď to sečteme, dopijeme poháry a pokud na to uvidíme, tak si dozvíte za chvilku výsledek. Tak a máme tu výsledky. Všichni jsme se shodli a na prvním místě skončilo Altro. Ze 109 body. Asi v jednoduchosti je síla. Dobré těsto, dobrá cena, jednoduché suroviny, nic přeplácaného, ale to těsto je fakt parádní. My si z toho Altra objednáváme pizzu pravidelně a je nejlepší. To my víme, to my jsme asi tak nějak doufali, že to tak skončí, ale já jsem doufal, že ta perla z Bojanovic, že ta bude první. Na druhém místě byla u Martina, pizzerie v Kyjově. Sice to tam mělo blbě rozložené, nechápu teda ty feferonky s těma stopkama a ty artičoky 2 kuse na každé straně. Tato by mohli zapracovat trošku, popřemýšlet do toho, jestli ty stopky jsou tam potřeba na těch feferonkách a jestli ty artičoky trošku nerozmístit po celé té pici a ty pančety a ty šunky. Na třetím místě skončila Perla pizza. To je asi i z toho důvodu, že je fakt drahá. Těsto bylo výborné, ale nic jiného na té pici nebylo. Žádný zázrak tam nebyl. Těsto paráda. Těsto ano, ale nic víc. Za 290 korun. V Bojanovicích mezi sklepama. Na čtvrtém místě se umístil Gurmán, což mě překvapilo. Já si myslel, že ten Gurmán bude úplně poslední. Všichni jsme se shodli, 30, 30, 30, všichni stejné body. To nebyla nejhorší. No. A na pátém místě, na posledním, skončila Casamia. To mě teda mrzí. Ale to těsto mělo fakt tvrdé. Aga dala 33 bodů, Aga tam měla nejvíc. Manželka 27 a já 29. Škoda asi toho těsta, no a té ceny. Cena vysoká, těsto tvrdé, ty okraje. A málo surový. No. Tak jo, tak Altro na prvním místě. Takže to je všechno z dnešního videa. Pokud se vám tyto videa líbí, tak hlavně dejte odběr, dejte like na video a já se budu těšit u dalšího videa a jděte všichni na Altro na pizzu. Na nejlepší pizzu tady v okolí.
Tak čau. 6-7.